Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 8, strana 5, cvičení 1, přečteme si zadání. Vymaluj a napiš. Budeme vymalovávat číselné osy, říkali jsme tomu žabí závody. Ještě se jednou podíváme, jak to Matýsek dělá. Takže zadání vymaluj a napiš. Tak čáry má rifuk. Nejdříve, co udělá. Červená žabička 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 naskákala 7 skoků, zapíšeme, a modrá přiskočila 1 skok. 1. Zelená to odskákala za obě žáby dohromady 7 skoků a 1 skok rovná se 8 skoků. Aha, takže už víme jak, takže si ještě uděláme cvičení ve kterém podle vybarvených skoků budeme dopisovat čísla. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 červených skoků a jeden modrý. A zelená žába to odskáče dohromady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7 a 1 rovná se 8. Druhý řádek. Tady je to jasné. 2, Dva skoky a 1, 2, 3, 4, 5, 6 a je to stejné jako u předchozího: 2 a 6 rovná se 8. 8 u třetího a žádný modrý skok a 0 rovná se 8. 1, 2, 3, 4 a modrá žába 1, 2, 3, 4 a 4 a 4 rovná se 8. Bezvadný. Tak a teďka jdeme na to cvičení. Tady budeme vymalovávat. Takže 7 červených skoků nahoře. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 a 1 modrý. Rovná se, tady je napsáno 8, je to pravda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Osm. Je to tak. Já si myslím, že jsme si už ukázali, jak to máte dělat, takže tyto tři příklady dokážete určitě sami.